Tokenizace je cizí slovo. Možná jste ho ještě nikdy neslyšeli, ale dobře si ho zapamatujte. Tokenizace je totiž něco, co se týká úplně každého z nás. Prvního, koho se to týká, jsou firmy. Pokud držíte v ruce mobil nebo ho máte někde kolem sebe, tak si to určitě dokážete představit, protože dnes jsou v podstatě na všechno sociální sítě. Na kočičky, na pejsky, dokonce máte sociální síť i na lidi, linky. Ale existuje nějaká sociální síť, která je na finance? Ano, existuje. A říká se jí právě blockchain. To krásné, co na tom je, že Češi jsou, co se týká blockchainu, číslo jedna na světě. Opravdu je to velmi podobné, jako to bylo v 30. letech za první republiky, kdy Česko-Slovensko byla světová technologická velmoc. A je to tady znova. Když se podíváte, co my Češi a Slováci dokážeme, je to úžasná věc. Proto na blockchainu jsou firmy, které hrají ten prim české, slovenské. A protože to tak je, tak jsme se zamysleli a řekli jsme si, měli bychom tu informaci přinést lidem, firmám. A říct vám, máme tady skvělé lidi a my jsme je pozvali na něco, čemu říkáme první kryptobankovní konference na světě. Ta první kryptobankovní konference na světě propojuje dva světy. Propojuje ten klasický svět toho normálního, běžného života, spojeného s papírovým penězi a možná i tou kartou platební, kterou máte. A ten nový svět toho blockchainu, propojený tou kryptografií, tím, co nám vlastně dnes pomáhá vytvořit tu novou síť, sociální finanční síť firem. Přizvali jsme k našim odborníkům na tato témata i ty zahraniční. Přijedou lidi z Lichtenštejnska, přijedou lidi ze Švýcarska a přijede i člověk z Kanady například. Takže můžete na jednom místě naslouchat těm nejlepším na světě a zjistit, jak můžete pro vaši firmu dneska vytvořit podmínky pro tokenizaci. Není to za rok, není to za dva roky, je to teď a tady. A toto je odpověď. Pokud přijdete na kryptobankovní konferenci, která je tady ve Slovanském domě, tak se dozvíte, jak to udělat, abyste se k tomu kapitálu mohli dostat. Abyste ho mohli uchopit, abyste ho mohli oslovit a aby on mohl s vámi komunikovat a pomáhat vám v tom růstu. Rád bych dodal, že konference má limitovaný počet lístků. Je to dáno prostředím, je to dáno exkluzivitou té celé akce a proto vám doporučuji, abyste si lístek koupili právě teď.